Před necelým měsícem jsme pro vás rozdělili nový zaměstnanecký portál Plusko, ve kterém najdete všechny informace na jednom místě. Za tu dobu se vás registrovalo více než 2000. Jsme rádi za každou zpětnou vazbu, která nám pomáhá portál zlepšit. Koordinátora projektu jsme se zeptali, na jaké novinky se můžete těšit. Zaměstnanci se mohou těšit na vyřešení některých problémů, se kterým se teďka setkávají, a to zejména stahování příloh, které jsou v aplikaci vložené, pak například zvětšování fotografií ve fotogaleriích, případně u článků, protože to momentálně nefunguje. Do budoucna plánujeme další změny a rozvoj, to znamená, že bychom chtěli umožnit zaměstnancům podávat zlepšovací návrhy přes tuhle aplikaci, a například vidět taky své absence, které mají navené v docházce. O názor na portál jsme také poprosili naše zaměstnance, kteří se svěřili, co se jim na Plusku líbí nebo k čemu ho využívají. V první řadě se mi líbí, že se tam zhromaždilo na jednom místě spousta zajímavých informací, jakože člověk se tam může podívat do svého pracovního kalendáře, že tam má přehled svoji dovolené volné a taky, že tam je spousta informací, které jsou vlastně k vidění třeba v televizi, tak se tam dodatečně můžu dohledat, když třeba mě něco zaujalo. Líbí se mi taky, že mají střídmý design a přitom je moderní a přehledný. V Hyundai Plus hodnotím velmi kvalitně, dobře, protože ne všichni lidi čtou různé ty přiletáky, časopisy, a je tam vlastně prakticky všechno. Jsou tam různé benefity, na které zaměstnanci mají nárok, jsou tam různé soutěže, takže si myslím, že super. Na aplikaci se mi líbí, že tam mám svůj účet, kde se můžu podívat, kolik mi zbývá dovolené, můžu se podívat na to, které benefity se mě týkají, a je tam kalendář, kde vidím, jaké mě čekají směny. A co se mi naopak nelíbí, tak je to, že si tam nemůžu objednat obědy a musím využívat druhou aplikaci. Teď je pravděpodobné, že začnu sledovat interní kanály, protože mám na úvodní obrazovce. Nezapomeňte, že na Plusku vždy najdete soutěže o zajímavé ceny.